Řidič od Rolbě ožralý jako doga. Nepojede. Tak jedem, jo. Čeličky si zapsuší. Jmenuji se Zeman. Tak se nám drogy dostaly i do republiky. Jsou dobrý po ránu, když je člověk Takový svinstvo. Kouření, prášky, injekce. Všeličky. Vídla tam babka, křičí, máme spěchat 8 diskoklubu. Tak jsem tam běžel, zrovna ji odváželi. Ta muzika, ta jí popředala. Lže, tak to nebylo! Našli světovanou v tom parku. Mohli být 19, na nejvýš 21. Byla docela pěkná. Kdy vyzkoušíme včeličky, odejde všecko, co má pavoučí. A červy se rozlezou, v prachu lehnou. Bič, boží, bič, boží. Červy se rozlezou, bič boží. Zjistili jste, jak se jí dostalo? Kouření, prášky, injekce, jak? To nevíš za těch 20 let. Především iba vpichy do předloží. Zbytek heroinu v krvi. Právě, dcero. Odejde všecko, co má pavoučí. Vymlčte. Na vaše svědomí se nechá. Stopy po marihování v plicích. Co je s tebou dneska? Chtěl by si zajít na pár dnů k babičce. Kdo vám to dovolil, co? Demokratý člověk, když mi Vítka hlásí, že ty jdeš do baráku a ty se přešlapuješ na ulici. Proč, nelíbí se ti? Taková partizánština. Jsem major Zeman. Kdo vám dodával narkotika? Olga Halámková. Kde je ten styčák? To on za všechno může! Všeličky. Jedno stejně. Jsem major Zeman. Narkoman. Ruce vzhůru! Sednout! A povrať to! Do Míchova! Kdo vám to dovolil, co? Kouření, prášky. A vy všichni tři půjdete odtud rovnou na Daktylovskou. Life is too short. Vy si říkáte mimikry? Všeličky povedej. Odejde všecko, co má pavoučí. A červy se rozlezou, v prachu lehnou. Bič, boží, bič, boží. To vypadá jako biblický texty. A povrať to! Do Míchova! Kdo vám dodával narkotika? Všeličky. Co jste vlastně zač? Všeličky. Takový svinstvo. Stopy po marihování v plicích. Odejde všecko, co má pavoučí. Tam je teplo. Furt svítí slunko. Modrý nebe. Moř. Ten Merel Vondřich. Bubokáj. Narkoman. Nashledanou, přátelé! Nashledanou! No, to je další, už se taky nedosažíte. Ten se neposer. Kurva, Jumičko! To na mě hřeštíš, vejde. Měli jste tomu dělat pořádek, kurva. Si dělá tak, že pošle! A dolů! Ten Francin je nějaké chabrus na nervy. Měl by si podle spisku páně Batisty omývat přirození vlažnou vodou. Nádhera. Takový on neuspořádal ani bývalý vévoda. Tím zacpeme všemu. Máte machlí, hajzváte na chodbě. Ale nemysleme na to, co bude zítra. Dnes si zavenčíme, jsou to docela hezké kurvičky, jsou na Engelhur. Je tu dcera jednoho generála, dřív pěstovala lesbickou lásku a pak tu mám jednoho poručíka. Ten se vždycky převlékne do ženských šatků. Počkej, jak uvidíš. Zemekulu, budete rypákom ryť, jako červená myš. Chováš se jako hulma. Tohle bylo naposledy, to ti říkám, Pepíku, tohle bylo naposledy. Co si myslíš, člověče? Že se si tady muckám v tím věku, nebo co? Ještě jednou se takhle vrazíš a poletí. To je mojí fakt tohle. Takhle by se měl léčit.
to není normální přece. No výborně, to je slovo chlapa. Největší pochoutka, pánové z divoče, je Svet a Kýta, naší kovrovat. To pajpal jsem. Vařený ovšem v ubročku. Nejlepší je normálně s bydlikem a Uděláme to naší kovrovat. Sedeli! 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 To já jsem zase program. Brambory prasení. Prasát tomu to je. Já dobře vím, prosím. Jsem si to nechala zjistit. Kurva. Máte pravdu. Žijeme v hrozné době. Na co vy tady čekáte? Na pohlavní choroby. Nemáme, nevedeme. Dávám bolševikovi rok. Maximálně 2. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Vy rozumíte trabantům? Říkají, že jsem odborník. Tak hele, mladej. Já jsem sice jak pytel, ale tak prdlej, abyste mi zdrhli bez placení, to zase nejsem.